No a v Událostech teď vítá matematika René Levínského, autora epidemických modelů a člena mezioborové skupiny při ministerstvu zdravotnictví. Pane Levínský, vaši kolegové tedy dávají najevo rozčarování, podle nich se toho uvolní v pondělí až moc najednou. V čem vy osobně vidíte největší riziko? Tak většina věcí, které se uvolní, byla předjednána. Tam je hlavní problém v tom, že se najednou z ničeho nic spadlo z nebe, to opatření, že se může scházet 10 lidí vevnitř a 20 venku. Vlastně nikdo se k tomu nehlásí. Dostali jsme informace, že to byla akce bývalého ministra Blatného. Ten tvrdí, že on to neudělal a vlastně vůbec nevíme, kdo to do těch opatření napsal. A to je velmi, velmi zvláštní věc. A toto opatření tedy s vámi nikdo, s vaší skupinou nikdo nekonzultoval? Ne, tohle opatření se objevilo asi před 2 dny s nějakým takovým vysvětlením, že je to nutné, protože nebude už platit dál nouzový stav. To ovšem není pravda. Člen naší skupiny, ústavní právník profesor Jan Kysela, jasně říká, že omezení je možné udělat na libovolné číslo, že to je jenom rozhodnutím ministerstva zdravotnictví. A tohleto opatření je opravdu problematické v tom, že se pod něj vlastně skryje úplně všechno a my se obáváme, že právě tohle opatření může opravdu ohrozit celou tu cestu k lepším číslům. Ale před chvílí jsme slyšeli i ministra zdravotnictví. Pandemický zákon tedy podle jeho interpretace nemá takovou sílu omezit shromažďování lidí. Bude to tedy vaše mezioborová skupina, která se pokusí přesvědčit vládu i veřejnost, že toto je příliš riskantní? A znovu opakuji, že podle pandemického zákona i podle zákona o ochraně veřejného zdraví je to možné. Ta čísla jsou zcela arbitrární, je možné tam dát místo čísel 10 a 20 čísla 2 a 4, to je úplně jedno. I rozbor ministerstva školství ukazuje to stejné, že právně to možné je. Takže my budeme se snažit, aby tahle ta věc, která opravdu je vlastně silnější než všechno ostatní dohromady, nebyla prosazena v pondělí. Matematik René Levínský, děkuji vám, že jste byl naším hostem. Děkuji za pozvání.